Dobrý den, jmenuji se Zdeňka Beranová a jsem lektorem CEMI od samého začátku. Vystudovala jsem právnickou fakultu v Praze, následně jsem studovala obor sociální práce a v poslední době jsem ukončila studium PhD v oboru nekalá soutěž. Profesí jsem advokátka, ale mám bohaté pedagogické zkušenosti. Zde na CEMI mě výuka velmi baví a zajímá a jsem velmi ráda, že zde mohu působit a těším se na vás ve svých předmětech. Jedná se o velmi aktuální problematiku, kde se zaměříme na řešení úpadku formou oddlužení a formou konkurzu. Budeme se zaobírat problematikou insolvenčního práva a řešení úpadku formou konkurzu a oddlužení, kdy se zaměříme na vzájemné aspekty a souvislosti jak práva, tak ekonomiky.